Zkuste si zapnout zvuk. Tenhle dům je jen pár minut od lomu Amerika a hradu Karlštejn. Tenhle dům nebyl navržen proto, aby se chlubil čísly. Byl navržen proto, aby se v něm dobře žilo. Dispozice 5+1 nabízí prostor, kde má každý své místo a zároveň dostatek klidu, když ho potřebuje. Obývací pokoj s krbem je místo, kde se všední dny potkávají s těmi výjimečnými. Kuchyně není jen funkční, je součástí života, rozhovoru a každodenních rituálů. Hned vedle kuchyně se nachází praktická šatna, která tiše pohlídá, aby kabáty a boty zůstaly tam, kde mají. A také samostatný pokoj pro hosty. Ideální pro návštěvy, prarodiče nebo tchýni, která může přijet i na víkend. A přitom má své pohodlí. I dveře, které se dají zavřít. Společné prostory domu přirozeně propojují rodinu, aniž by brali soukromí. Patři se pohodlně vejdou 2 dětské pokoje, kde je místo na hry, učení i tiché usínání. A stále zůstává prostor, který patří jen vám. Ložnice, kde se dveře zavřou a den může v klidu skončit. Zahrada je přirozeným pokračováním domu. Místo pro dětský smích, klidné ráno s kávou i večery, kdy se nikam nespěchá. Stačí se posadit a nechat den doznít. Dům působí vzdušně a klidně. Nic netlačí, nic neruší. Tady nejde o to, kolik má dům metrů. Jde o to, že se sem budete chtít vracet. Každý den. Neprodávám jen dům, ale i hodnotu. Už nemusíte nic řešit. Našli jste to nejlepší. Vteřinku? Ano? Samozřejmě, že vám pomůžu s prodejem.